Za 15 minut budeme vyrážet a kam pojedem? Do Žofína. Do Žofína. Na Czech Social Ever. Hi everyone! Ahojky všichni, já vás zítra s sebou beru na Czech Social Awards 2022. Ahoj, moje jméno je Dani, pokud jste tu nový, tak bych se vám ráda představila. Natáčím hlavně lifestyle, spiritualita a moda content, jelikož jsem modelka a jsem fakt hodně do mody a ráda bych si jednou založila svoji vlastní značku. Pokud ještě neodebíráte, tak určitě odebírejte, protože mám super fajnový videa, na který se můžete kouknout. Je strašný nezvyk teď vzít tu kameru a mluvit tady k vám česky, takže se strašně omlouvám, pokud prostě ten můj jazyk nebude nějak úplně fungovat nebo to nebude znít dobře. Každopádně je to tak, já jdu zítra na Czech Social Awards 2022. Abych to uvedl do správné míry, tak bych chtěla říct, že tam jdu se svojí agenturou My Model Agency. Naše nejznámější, fakt asi nejznámější modelka Kaja Kurková to bude moderovat. Balím se a jsem strašně nervózní a říkala jsem si, že vždycky, když něco připravuju nebo když něco balím, tak mi vždycky pomáhá si vzít tu kameru a právě o tom mluvit, protože se cítím jako, že si to fakt víc připravuju. Ovšem, já musím jít opět ve středu. Lodička. Ovšem, akce je v úterý a já musím zase ve středu jít normálně do školy, takže já teď momentálně pracuju na nějakým to-do listu, že si potřebuju zabalit školní věci, taky si zabalit oblečení na zítra. Já si vás tady položím a budu jakoby povídat při tom, co balím. Srovnat tenhle outfit k tomu, co budu mít na sobě zítra. Period. Takže, teď už se tady pomalu začínám připravovat do školy, potřebovala bych si vzít do tašku, tam za chvíli přijdu, tady mám nějaký krabice na balení, no to je úplně jedno. Takže lodičky, kabelka a zbytek vám ukážu asi až zítra, až budeme na místě. Každopádně bych vám samozřejmě velice ráda objasnila pro některé z vás, co to ty Czech Social Awards jsou. It's basically something like Grammys, but more in the influencer sphere. Prostě je to basically předávání cen něco jako Grammy a předávají se ceny jako nová nastávající hvězda. Strašně se na tu akci těším, jelikož to bude můj první červený koberec, nebo takhle, moje první větší akce byla Fashion Week a jinak jsou to modní přehlídky, fashion shows, ale tohle je fakt velká, velká akce, kde nejsem úplně jako, že budu mít něco na sobě a budu modelka, ale jsem tam pozvaná, takže to je úplně báječný. A docela si uvědomuju, že mě to, jak tady mluvím, docela zdržuje, takže možná, že si to teď budu jakoby zabalit bezvol. To, co teď potřebuju udělat, si vlastně zavolit tašku, dávat nějak dohromady to oblečení. Ta akce se dělí na dvě části. Jednak na část, kde jsou talks, to je dopolední akce, kde Kaja Kurková bude moderovat vlastně takový podcasty nebo hovory s různýma lidma, co se týče influencerství, různých lidí do marketingu, co dělají, prostě to bude bombový. Nebudu tam od začátku, protože to úplně nestíhám, zítra ráno bych chtěla stihnout ještě pár věcí. Každopádně mám dva outfity, jeden outfit je dole a momentálně se připravuje, žehlí a teda a teda. No a tenhle outfit už je víceméně připravený, takže mi teď stačí to jenom tak jakoby zabalit. To je všechno, jsem docela nervózní, jelikož je pozdě večer, dneska jsem se vrátila hodně pozdě, takže toho mám hodně na práci. Pokud vás už dneska neuvidím, tak vás vezmu sebou až ráno. Zítra ráno si potřebuju zaběhat, zacvičit, najíst se, popadnout z tašky. Kameru možná budu brát nebo nebudu, to uvidím podle toho. Potom se dostat na místo, dostat se do hotelu, který je právě pro Kaju Kurkovou a pro agenturu, kde si můžu odložit večerní outfit a potom se tam jakoby dolíčím a dopřipravím pravděpodobně. Prostě je to nabitý den a strašně moc se těším, že vás vezmu sebou, takže se uvidíme později, až vezmu kameru. Já mám takový problém, že já absolutně vůbec nevím, co chci za make-up. A ztratila jsem svoji oblíbenou retěnku, ale já si myslím, že ona je někde tady, ale nemůžu ji najít. Ach jo, prosím, tady. Není tady. Prosím. Se normálně ztrácejí prostě věci, já to nechápu. Já to nechápu. No to nevadí, takže takhle to mám připravený na ráno. Šperky asi jakž takž vím, to se tady taky jakoby můžu připravit, ale asi budu mít ty samý na večer, tak i jako na ranní akci. Teď můj úkol je si umýt vlasy a jinak jako s oblečením už to vypadá docela dobře, potom si ještě potřebuju nějak dodělat školu, takže tak. Hi everyone, takže já jsem vás teď právě chtěla updateovat, že už je hodně pozdě a v podstatě mám úplně všechno připravené, co se týče tašky a věcí, co prostě
asi budu mít s sebou. Já momentálně ještě potřebuju dodělat jednu prezentaci, která je hodně důležitá. Já do školy je do čtvrtka a zítra je úterý, zítra nebudu doma celý den. A potom jsou prostě určitý věci, které ještě potřebuju za ten týden stihnout. Takže se teď tady koukám na tu prezentaci, dodělám grafiku a potom bude čas na zítra. Ten první program, ten začíná v hotelu. Potřebuju se dostat na Václavák a potom dojet na Jindřišskou, ale to je úplně v pohodě, to já zvládnu, to já znám, tam já jsem každý den. No ale teď už nemůžu odbíhat, protože si potřebuju dodělat tu prezentaci, takže se mějte čarokrásně a uvidíme se snad ráno. Teda doufám, no určitě se uvidíme, ale potřebuju to nějak stíhat, takže tak. Dobré ráno, já jsem chtěla říct, že jsem se před chvílí probudila. Dejme tomu, že si teď chci zaběhat a zacvičit, ale začalo trošičku pršet, což nevadí. Jakoby mě nevadí běhat v dešti, co mě ale vadí je, že bych šla v tom outfitu v dešti. Takže mi držte palce, aby přestalo pršet, protože je to fakt nepříjemný. A asi se vám zas připomenu, až si budu dělat make-up, protože teď potřebuju všechno udělat docela rychle. Vidíte to? Já jsem vám říkala, že se uvidíme zas, až si budu dělat make-up, a já jsem to splnila, protože teď si dodělat make-up. Mám přesně hodinu a 10 minut na to si udělat ten make-up, potom vlastně vyrazit, protože bych chtěla tam být už ráno. Já jsem zjistila, že ten první program bude v hotelu, ve kterém se všichni máme sejít, což je fajn, že potom nebudu muset nikam přejíždět, takže to nebude úplně nějakej. Já jsem si zapomněla dát krém podkladový. Ach jo. Na co myslím? Každopádně ten první program bude probíhat v hotelu, ve kterém se máme sejít. Vždycky, když si na sebe dáváte hydratační krém, tak si nezapomeňte mazat i krk, to je strašně důležitý. To jsem pochytila až teď nějak jakoby nově a je to důležitý, takže na to pamatujte. Je takovej nezvyk mluvit česky. Kaja Kurková normálně mluví česky, je to češka, ale nevím, jestli prostě bude třeba jí příjemnější, že mezi sebou budeme mluvit anglicky. Kdyby to konec konců taky bylo trošičku příjemnější, ale co se dá dělat, tak toto by bylo hotové. Hydratační cream z K-Sisters. Je to korejská kosmetika, se kterými jsem měla nedávno spolupráci. Jsem za to strašně vděčná. Upřímně jsem si myslela, že to bude kosmetika jako každá druhá, ale nebyla. Mají fakt kvalitní produkty a reálně jedině z jejich produktů nemám vyrážku. Já mám strašně sensitive skin. Mám hodně, jak se to řekne česky. Moje pleť je hodně náchylná. Často mívám vyrážky. Mám prostě problém s hodně make-up produkty a jejich produkty mi nic nedělaly a nedělají a je to prostě úplně úžasný, takže si od nich chci objednat nějaký další věci nebo je v podstatě poprosit o nějakou další spolupráci. Já teď poslední dva měsíce takový update beru mnohem víc vážně svůj skincare, protože jsem si uvědomila konečně, jak strašně moc je to důležitý a moc jsem na to nedbala. Já se normálně nedělám tolik make-up, já většinou make-up nenosím vůbec, jakoby ten cake. Většinou si dělám jenom řasy, ale potom mám teda strašný kruhy pod očima, čo jste si asi v některých videích všimli. Já to nemám od narození, to bych neřekla, ale spíš jsem prostě 24/7 unavená, takže proto mám kruhy pod očima a pořád nemám make-up sponge, takže se prosím nezlobte. Stíhám to? Měla bych, teda musím to jakoby stihnout. Já jsem mohla přijet teoreticky i na 10. i na 11. nebo se dostavit až na gala večer, ale chtěla bych stihnout talks na So Funny Annie a s dalšími prostě youtubery. Myslím si, že je to fajn, že by mi to i mohlo pomoci. Taky musím hlídat, aby mi napadala kamera. Update o mikrofonu. Můj mikrofon nebyl rozbitej. Já jsem tam nedocvakla jeden takový dráteček v kufru. Když jsem se vracela z Afriky, tak mi to muselo nějak se trošičku vypojit a všimla jsem si toho, nakonec je to úplně v pohodě, takže jsem hodně ráda, že nemusím nic spravovat, ale stejně bych si možná do budoucna chtěla pořídit trošičku víc kvalitní mikrofon. Večer budu mít trošku jiný make-up, teď na to dopoledne si udělám takový ten make-up, který si v podstatě dělám úplně vždycky, taková ta basic paštika, snažím se, dělám co můžu. Já mám okno po své pravici, takže já skoro absolutně nevidím na tu levou stranu a myslím si, že třeba si tu levou stranu maluju mnohem víc než tu pravou. Snad ne. Myslím si, že ne, že je to v pohodě. A zpátky k skincare. Můj obličej teď konečně dýchá. Já jsem strašně měla milky spots. To jsou, dejme tomu, takové mílie, které jsou prostě vytvořené mazem, ale není to vyloženě akné. A konečně jsem zjistila, proč jsem to měla. Já jsem hodně jedla sýru. V podstatě je to ta jediná věc, na které jsem živá, jakožto vegetarián. A konzumace nadměrného množství mléčných výrobků mému tělu úplně nevyhovuje. Ne, že bych měla antitolerantní
toleranci k laktóze, to vůbec, ale spíš jde o to, že to tělo si už navyklo na určitou stravu a najednou si řeklo, že laktóza to asi jako úplně ne. Takže se snažím laktózu trošičku omezit a můj obličej teď na tom mnohem lépe. Já jsem měla vlastně strašné fazové pupínky úplně všude, vždycky mi to vylezlo. Nejhorší způsob, jak můžete opečovávat svoje akné, je si ho nípat. Na to si holky pamatujte, to je strašně důležitý i kluci, protože tady jsme hodně family friendly. Tenhle ten gel, ten je ze Sephory a je to ten naprosto nejlepší gel, který jsem kdy měla. Já si uvědomuju, že mluvit do kamery mě trošičku zdržuje, takže to možná tady nechám a potom se vám ukážu, až budu vlastně hotová, až budu mít první outfit na sobě. Ten první outfit není tak gala večer ani speciální, spíš je to fakt jenom na ty dopolední talks a na tu dopolední akci. Budu tam taky v teniskách nebo v Air Forcech, protože si uvědomuju, že až tam bych definitivně nedošla prostě pod podkách, když je mokro a prší. Uvidíme, jak se to ovšem vyvrbí, no. Teď stíny. Ty stíny si z největší pravděpodobností budu ještě večer trošičku nějak měnit. Uvidíme se, až budu hotová. Já vám jdu právě teď ukázat finální outfit, ty brýle na sobě mít samozřejmě nebudu, protože prší, ale nechávám si je na sobě, jelikož chci, aby mi ty vlasy ještě trošičku stouply, možná ještě je budu mít na sobě po cestě. Každopádně tady je outfit na talks, je to spíš taková akce, kde budou hlavně přednášky, ale chtěla jsem stejně být trošičku víc mimoděná, takže mám tuhle tu sukni s peřím, já naprosto miluju peří, potom tuhle tu bluzu s krásným rukávovým detailem a přesto si ještě přehodím tohle žlutý sako, jelikož je venku strašná zima, teda myslím si, že je strašná zima. Tohle to je make-up, tady jsou šperky. Přemýšlím, jak si vás vezmu sebou, jestli si vezmu mobil, nebo jestli si vezmu i kameru. Jak říkám, strašně prší a mám docela o tu kameru strach, ale už se staly i horší věci. Asi to úplně nebudu brát se stojanem, uvidím, ale to, co teď potřebuju najít za těch 10 minut času, který ještě mám zbývajících, je krytka, protože já nemám krytku na kameru a to je docela jakoby... Není to dobrý, takže asi tak. OK, bye. Už jsem na hotelovém pokoji. Úplně na pohodu všechno stíhám, jelikož ta akce začíná trošičku později. Talks jsou vyloženě hodně VIP, VIP vstupenka, takže jsem strašně vděčná, že jsem se sem mohla za moji agenturu dostat. Chtěla bych vám tady dát room tour a hlavně si odložit všechny možný krámotí a věci. Tady jsem dostala toto. Já se cítím jak VIP člověk, no já jsem vlastně VIP člověk. Slej. Takže dejme tomu, že to tady víceméně budu nosit celý den. Cítím se důležitě, cítím se hodně důležitě. Potřebuju si akorát najít, jak se tenhle hotel jmenuje přesně, protože nechci být úplně negramotná, když to řeknu špatně. Nacházíme se v hotelu Andaz Prague, já už tady se svojí super kartičkou. Perioda. Ještě si potřebuju přelíst do lodiček, protože v tomhle tady úplně dneska chodit nechci. Takže tady vám dám room tour. Tady je vchod. Hned jak vyjdete, tak v podstatě vidíte na celý takhle pokoj. Tady je koupelna. Je to tu trošičku messy, ale to vůbec nevadí. Krása, krása, krása. Tady mám mobil, ten si nesmím potom zapomenout. Tady takhle vypadá pokoj. Tam jsem si už odložila nějaký věci. A mě by docela zajímalo, jaký máme tady výhled, jo. Praha. Prostě Praha. Chtěla bych si tu ještě natočit nějaký věci na Reelska a na Instagram, protože to je ovšem to naprosto nejdůležitější a ty věci bych chtěla mít trošičku pohromadě. Abych si tady potom něco nenechala, protože já jsem takový typ člověka, který si někde nechává věci. Chtěla bych v tomhle videu ještě strašně moc říct, jako by jsem strašně vděčná za tohle pozvání a všechno možný, protože tohle by nikdy nebylo možný, kdyby nebylo mojí agentury. Jsou prostě úplně úžasný, zlatý, hlavně Péťa, že mi to tady jakoby ukázala a vlastně zařídila. Úplně dokonalý. Co jsem vám to ještě chtěla ukázat, takový highlight, co je docela hustý, tak je to toto. Tady můžete hrát fish porkos. To je hodně hezký. Tady už mám připravený svůj gala večer fit. Tak, já jsem si tady natočila nějaký storička a momentálně už opouštím hotelový pokoj, sad mám všechno, vlastně potřebuji na mobil a kameru. A teď největší oříšek, dámy a pánové, bude se dostat z tohohle místa na spátek. Je čas jít. Potřebuju se dostat do spodního patra, doufám, že jdu správně. Dneska si právě ani úspěšnější, ale určitě nežiju na tom každý den, celý den, že mám taky rodinu, mám 3 děti, tak jako člověk musí mít nějakou tu balanci trošku. Jako prostě mohla bych mi možná víc contentu tam mít a víc followers. Já jsem jako tak si říkala, hele, dobře, nejsem technik, jako technologie to není moje síla, ale je to jako člověk, co žiju v téhle době, i jako matka, i jako businessmanka je strašně důležitý se o tom naučit a musím se o tom nějak, jako, jak to funguje. A věřím, že je strašně prostoru pro ženy v tom metaversu, v té Web3, protože tam není moc žen, je to spíš chlapi, to jsou, že jo, ty kódy,
jako udobáři, takže myslím, že tam je strašně i opportunity v tom Web3. Tak jako učím se, je to pro mě něco úplně novýho, ale myslím, je to, tam vlastně víme, že ten Web3, tam prostě ta evoluce toho internetu bude. Já jsem právě in the restrooms. Je to úplně super, seznámila jsem se s Kajou Kurkovou, ta se teď přeličuje, dodělávají make-up. Já teď půjdu na talk nad Soufany Anny a s Anny už jsem se seznámila a je to strašně super usůbka, takže se těším, jak si ji vyslechnu a taky se spolu večer uvidíme na gala večeru. Vytváří vlastní veganskou značku kosmetiky, která je cruelty-free a 100% vegan. Její sen se před pár lety zrodil právě v New Yorku. A jak ho všichni známe, je to město neomezených možností a začínalo se třemi produkty. Dnes těch produktů je více než 30. Najdete je v parfumerii Douglas, Fun, nejen v České republice, ale i za hranicemi, na Slovensku. A právě o tyto zkušenosti ze světa influencer marketingu, brandu, tvorby značky, rozvoje produktů, působení na sociálních sítích, o to všechno se s námi dnes podělí. Přivítejme společně Anešku Chudlíkovou. Co jsem jako už dopředu říkala, tak určitě se můžeme těšit zpátky na návrat do beauty, protože trošičku covidová situace vlastně nám úplně změnila plány a museli jsme jako totálně změnit vlastně mindset a umět se přizpůsobit. Říkám pořád, jako člověk, co podniká, se musí umět přizpůsobit době a tomu, co ten zákazník žádá. Takže my jsme šli vlastně víc do self-care, což mě hrozně bavilo, ale zároveň už teď jsem jako ready na to zase. Pojďme se trošičku nalíčit a upravit, takže zpátky k beauty. Ladies and gentlemen, welcome Lars Silberbauer. Can you tell us a little bit about the video, the concept, for the last Olympics? Absolutely, and also thank you for using a picture of me 20 years ago. Já jsem říkal, Zorko, prosím tě, možná by stálo za sdílení občas nějaká fotografie ze televizní soutěže, nic tam nedávám, poslední fotografie tam byla doložena před 8 měsíci, což není úplně pravidlo u mě tam dávat něco tak často, a ona říká, to máš, prosím tě. Já bude mám čas na to, jako svůj Instagram se nedávám, ještě jako tvůj, to se starat to určitě. Mám malý dítě, já jsem matka. Takže, no a s tím jsem odjížděl do soutěže, s tím, že jako, no uvidíme, se co dává, nevím, dokud se mi stává. Po posledním hovoru, který jsem to rukou měl, a pak nás odvezli, zbavili nás mobilních telefonů a pravděle, že jsem si otevřel Instagramový účet. A zjistil jsem, že život se nic tam mění. Dneska jsem se měli někdy tady, no jo, ale jak jako o ty lečký práci, teď přece home office lidi nedělají. A já říkám, když dělají to, co je baví, tak oni si na to ten čas najdou a chtějí se tomu věnovat. A je to vlastně na tom vidět, protože já kdybych jim nevěřila, tak vlastně sama nejsem schopná FOMO utáhnout. Takže já věřím tomu, že oni prostě teď se potřebují učit na zkoušku, jak tu možnost dám a vím, že tu práci potom dodají a že ji dodají fakt skvělou. Takže vlastně FOMO funguje tak prostě díky tomu, že já věřím těm mladým a dám jim ten prostor tu práci udělat podle sebe. A vlastně má to ty výsledky, když to je dost punkový a je to, že nevíte, co přijde zítra, fakt funguje beze dne na den, ale podle mě to je ta cesta, kterou to postupně budou muset víst všichni, jestli chtějí si udržet mladý v práci. Právě nám skončili talks a já teď jdu do recepce, potřebuju si nabít mobil. Za 3/4 hodiny mám být na dalším místě, kde si já vlastně už budu připravovat věci, oblečení, styling na gala večer, takže se na večer extrémně těším, nemůže mi teda krachnout mobil, tím pádem si ho teď půjdu nabít a asi si odskočím i do kavárny, kouknu se, co tam mají a vezmu vás sebou. Skočila jsem si tady hned vedle do Chloe Cafe. Pokud sledujete můj Instagram a moje předchozí vlogy, tak víte, že Chloe Cafe já mám fakt strašně moc ráda. Dámy a pánové, my se právě nacházíme v hotelu Adams, právě jsem se vrátila, no a teď už je čas na přípravu na gala večer, už se strašně moc těším, až vám ten outfit ukážu, protože zůstal utajený do posledního momentu. Mám vás ráda a uvidíme se zase v backstage. Takže já teď mám právě nějakých 30 minut na přípravu, takže se jdu převlíknout a pomalu se jakoby přelečovat. Teď si tady vyndám pomalu kulmu, žehličku a všechny věci, které vlastně budu teď potřebovat. Asi takhle to tady vypadá, když se připravuju
na gala večer. Vlasy už mám hotový, teď si akorát potřebuju ještě udělat, no a možná, že si tu kulmu ještě zapnu, protože si úplně nemyslím, že jsou ty vlasy v pohodě. Teď už si potřebuju v podstatě vzít jenom zbytek outfitu a budem hotový a to je paráda. A tím to končí a potom už můžeme být na gala večer. Koukej, vidíš, a teď je to křivý? A trošku, no. Ale ono to nebude křivý, až to upravím. No jasně, no. Protože potom to video prostě... Pojď tam dozadu, já to představím. Tohle je Péťa, toto je tady moje mama moment. A ten nový sling, co jsem se právě naučila. Ano, mama moment. A ty můžeš používat Péťa moment, víš co? A model moment, to můžeš používat. Oh, asi tak, okay. Chápeš, jakože to je nový slovník. Se ti bude strašně hodit. No, za tu dobu, já ti ještě naučím tolik slovíček. Každopádně tohle je Péťa a my budeme natáčet možná za 2 týdny takový videjko, které bude o modelingu. Já se tady zeptám za vás, Péťa, jakoby na otázky, co se týče modelingu. Takže doufám, že vám tady ještě ukážeme close-up look našich outfitů. Jak jsme se sladili hlavně. Strašně dobře sladili. Že jo. Peťo, za kolik minut máme vyrazit? Hele, je 18:60, tak za 15. Za 15 minut budeme vyrazit a kam pojedem? Do Žofína. Do Žofína. Na Czech Social. Ježišmarad, tohle, tímhle bych měla začít to video, jako dát tam takovýto intro, víš co? Jo. A dát tě tam prostě do toho intro, protože jsme sladěný, tak jo? Protože jsme mega sladěný. Protože jsme mega sladěný a vypadáme. A je to prostě Peťa a Denda moment. Peťa. Tak se učím! Ale je to teda krásný, já teda do toho je strašně tam moc. Tam ještě něco nacpu, si nežu. Já ani nevím, co to je. A... To je přírodní organická kosmetika. Aha. Jsou super. Ty stíny jsou úplně úžasný. My už se teď nacházíme v taxíku a jsem tady s Péťou. A už jedeme teda na místo. Udělalo se nám krásně. Je sluníčko. Já jsem měla docela strach, že bude jakoby pršet. A jsem strašně ráda, že se nic nestalo, takže v pohodě. A sluší nám to, už jsme nafotili i fotky. Pozdravili jsme Káju Kurkovou, že jakoby už odcházíme. To jde za náma v autě. To jde někdo za náma v autě. A možná někteří z vás ještě ani nebyli, tak už udávala trendy. Byla vždycky trendsetterka, vždycky uměla odhalit ten talent. Dřív stačilo jenom pozvat Daru Rollins. A protože to platí dnes, dámy a pánové, Dara Rollins! Ahoj, Zorko. Ahoj, Daro. Strašně ti to sluší. Děkuju, tobě taky. Ne, tak samozřejmě víme, že Karolína je představitelka takové typické české ženy po 3 dětech. Nejenom teda, že probereme, že jsi přiletěla z New Yorku a jsme strašně rádi, že jsi zvládla dorazit na dnešní akci v tvém nabitém programu a plánu.